Město Kralupy nad Vltavou si zadalo vypracování územní studie sídelní zeleně. Tu v současné době zpracovává firma Garpen. Pracovníci společnosti nyní provádějí terénní průzkum ve městě. My jsme zatím ve fázi terénních průzkumů, kdy jsme zjistili, že teda Kralupy jsou opravdu velmi zelené město. Tak terénní průzkum probíhá tak, že to všechno pěšky s kolegy obcházíme, mapujeme, zkoumáme, co tady roste, fotíme, děláme si poznámky. Už jsme víceméně prošli celé Kralupy jednou, teď je procházíme po druhé a fotíme, děláme opravdu dokumentaci. Dokumentujeme ten aktuální stav, který tady je. Územní studie sídelní zeleně je strategický dokument, který by měl pomoci městu orientovat se v práci se zelení ve městě. Snažíme se vlastně v té přípravě k tomu návrhu sestavit tak, abychom reagovali na tu klimatickou změnu, která nás všechny postihuje. Je tady opravdu hromada ploch, které jsou navíc krásně propojené, což je velká výhoda, protože vlastně není potřeba budovat nebo hledat nové plochy, je potřeba jenom nějakým způsobem pracovat s těmi plochami, které tady jsou. Myslím si, že je velice důležité i vyhodnocení toho aktuálního stavu vegetace v těch jednotlivých plochách, kde řada stromů je v podstatě už takové té finální fázi a chybí obměna vlastně toho vegetačního patra v těch plochách. Výsledkem studie by mělo být doporučení, jak efektivně zacházet se zelenými plochami ve městě. Územní studie sídelní zeleně neslouží jako podklad pro realizaci konkrétních projektů, ale nabízí komplexní pohled na území. Bylo by dobré údržbu nastavit tak, aby byla co nejefektivnější a byla opravdu prováděna tam, kde by je potřeba. To znamená nesekat předtím, než zaprší a pak se třeba nesnažit ty plochy zalívat, ale počkat s tou sečí, nechat ty věci klidně dneska jako narůst vyšší nebo sekat jenom podél cest, pokud to není pobytová louka, kde opravdu je velká zátěž lidí. Tak hledat prostě nějaké optimální poměry v tom, jak k tomu přistupovat. Studie bude zahrnovat i doporučení týkající se budoucích investic ve městě i mimo zelené plochy. Veškeré nové investice, které v tom městě se budou pohybovat jak na území tedy zeleném, tak třeba i v uličním prostoru, tak by měly zohledňovat to, že neprší, že je sucho, měla by se dostat zeleň do ulice a měla by se hlavně vsakovat voda, takže pracujeme vlastně i s principy modré infrastruktury. To znamená, že se budeme snažit doporučovat, aby při rekonstrukci těch ulic se pracovalo se vsakem a vůbec tou se přívalovou vodou. Studie by měla být hotova během letošního roku a měla by přinést komplexní pohled na zeleň a péči o ní ve městě.